Ústí nad Labem mnohdy slouží zbytku Česka jako zdroj senzací, ale pro lidi, kteří tu žijí, je to hlavně domov. Bývanie už dávno nie je samozrejmosťou. Tisíc rodín a jednotlivcov v Ústí nebýva vôbec, alebo sú odkázaní na život v krízovom ubytovaní alebo na ulici. Ceny nájmov aj bytov stále rastú a dostupné bývanie pre nízkopríjmové domácnosti stále chýba. V Ústí je potenciál to zmeniť. Funkční systém lze nastavovať i tady. A to díky vám. Ohroženým rodinám je potřeba pomoci co nejdříve. Přispějte do fondu Daruj domov a zajistěte rodinám to nejnutnější, aby se život v Ústí stal senzací i pro ně. Darujte domov spolu s námi!